Před Sokolovským městským úřadem se ve středu 30. května objevilo vozidlo Senior Expressu. Vedení města přišlo popřát jubilejnímu klientovi a zároveň přiblížit službu přítomným zástupcům médií. Dnes je Den sousedů a ještě navíc teda paní, která teď právě bude odjíždět s naším Senior Expressem, je desátá tisící pětistá přepravená naším Senior Expressem. A ten Den sousedů jsme chtěli dnes jakoby zmínit právě z toho důvodu, že seniori jsou naši dobří sousedé. My jsme, doufám, dobří sousedé pro ně a i ten Senior Express jsme vlastně zřídili proto, aby ten jejich život byl jednodušší, aby i vlastně jejich děti měly život jednodušší, protože tím, že senior je dopraven k lékaři vlastně městem, tak děti si nemusí brát v práci složitě dovolený. Je to opravdu takový výraz díků. Město službu zahájilo v prosinci roku 2015. Roční náklady se pohybují okolo 650 tisíc korun. Tuto službu zavedla v kraji řada dalších měst. My jsme samozřejmě moc rádi, že se Sokolovem inspirovalo mnoho jiných měst, že se vlastně z toho našeho miminka, z takovej chlapeček, který se šíří tím krajem, určitě to seniorům významně pomáhá. Co se týče menších měst, já si myslím, že menší města, ta služba by byla nevytížená. Tam se dá možná uvažovat o nějakém svazku měst nebo svazku obcí, který by tuto službu provozoval společně. Myslím si, že města 2000 obyvatel, 5000, možná vůbec nemají šanci, nebylo by to určitě rentabilní a pro ten rozpočet těchto měst by to bylo určitě hodně zatěžující. V Sokolově může každý občan starší 70 let nebo dospělý držitel průkazu ZTP/P využít službu až 20krát v měsíci za symbolických 15 korun za jednu jízdu.